To chvíli není nikde ve městě třeba policejní přítomnosti. Páni, to je vzrušující. Budoucnost je bezpečná. Nikdy jsi nechtěl, aby se něco stalo? Jistě, že ne. Já to tušila. Pokud Co bych dala za nějakou akci? se neprobudí minulost. Chcete honit uprchlého trestance tím, že pustíte druhého? Potřebujeme starodávního boldu. Sylvester Stallone a Wesley Snipes. Toho budeš litovat do konce života. Obě 2 vteřiny. Demolition Man. V neděli večer na Nova Cinema.